Dobrý den, vážení diváci. Dnes tady máme další velmi milou společnost, řekla bych velmi žádanou skupinu Slza, kterou tvoří zpěvák Petr Lexa a kytarista Lukáš Bundil. Pánové, já vás tady zdravím. Dobrý den. Řekněte nám, jak vůbec vzniklo to spojení Slza? Spojení Slza, jakoby název Slza? Zajímá mě spojení, ano, i ten název, protože nevypadáte příliš uplakaní, naopak, spíše vysmátí. Tak Slza jako taková vlastně vystihuje témata našich písniček, což jsou emoce. Ty emoce, vlastně, o kterých zpíváme, můžou být pozitivní i smutnější. A my jsme hledali vlastně nějaký slovo, který by tyhle pocity vystihovaly, což je slza. Známe slzy štěstí, smutku. Takže je to vlastně nejpříznačnější slovo, který vystihuje tu naši tvorbu. Takže ty písničky vlastně vznikají na základě vašich životů. Čerpáte z osobních životů? Je určitě, to tak, dalo by se to říci? Jenom. No my, než jsme vlastně vyšli s prvním singlem, to byla Lhuta záruční, tak jsme asi rok a půl připravovali celou Slzu. Vlastně byli jsme ve studiu, připravovali jsme repertoár, připravovali jsme, jak ta kapela má vypadat, jak se prezentovat a podobně. Jsme zkrátka chtěli vlastně ve chvíli, kdy ta kapela prvně stane na pódiích, prvně dá zprávu, že vlastně existuje, tak je připravená, má nějaký názor a podobně. Což je vlastně dost netradiční způsob. Většinou ta kapela právě vzniká, jakoby, že začne se zkoušet ve zkušebně, začnou se objíždět koncerty, ta kapela se teprve hledá. My jsme tohle nechtěli, my jsme to chtěli udělat úplně naopak. Takže vlastně rok a půl to trvalo, než jsme o sobě takhle dali vědět. Ale podařilo se vám to. A nebojte se, že vás ta sláva nějak semele? My jsme pořád, myslím, že nohama na zemi. Mm. Víme, že ta sláva jako docela pomývá, takže se může stát, že zítra o nás nikdo nebude vědět. Takže. Mm. Kdo vůbec jsou vaši fanoušci? Protože já jsem na koncertech viděla mladší i starší generaci. Jak to děláte? Tak my nemáme asi jasnou cílovku. Tu muziku děláme pro všechny. A to, že se toho chytlete mladší, to je vlastně skvělý. Bylo to nečekaný, ale vážíme si každého fanouška. Hlavně dost často se stává, že ty fanoušci, ty mladší, tam vodí své rodiče na ty koncerty a oni pak odchází a na té autogramiádě nám říkají, že přišli jako doprovod a odchází jako fanoušci, takže to super, že se to vlastně dotýká všech generací. Mm, koncerty, autogramiády a já hned prásknu, že jednu takovou autogramiádu vlastně chystáte, proběhne 29.11. v Ostravě. Budete tady křtít vaši novou fotoknihu, která se jmenuje Slza obrazem. Tak prozraďte nám, prosím, tuto knihu. Tak je to vlastně kniha, kterou jsme vydali minulý měsíc. Vlastně my jsme jakoby hodně aktivní na online, na Facebooku, Instagramu a podobně. A my jsme začali přemýšlet nad tím, co dát víc fanouškům, vlastně jak jakoby udělat ten obsah pro ně zase zajímavější. A začali jsme jezdit s fotografem, který nám dělal fotky z backstage, takový netradiční fotky, ne jenom z pódia, jak lidi jsou zvyklí, ale snažili jsme se jim přiblížit víc naše soukromí. A vlastně ty fotky se začaly hromadit tak, že už jsme si říkali, že vlastně nevíme, co s nima, že je jich tolik, tak proč je nevydat jako fotoknížku. Takže takhle vznikla vlastně fotoknížka a krom koncertu jsme připravili vlastně sérii autogramiát, kde vlastně tuhle knížku podpoříme a přijedeme s ní jakoby k fanouškům do všech možných regionů. Fanoušci jsou tady srdečně zváni. Kromě toho jedete v současnosti i turné. Tak prozraďte nám něco málo, na co se mohou fandové těšit v rámci tohoto turné. Tak to odstartovalo 4. října to bylo. A je to Katarzitu 2016, pokračování jarního turné. A představíme tam naši desku. Plus si lidi můžou s náma zaspívat, je tam vždycky dlouhá autogramiáda vždycky po koncertě, která trvá až do posledního fanouška, takže každý, kdo přijde, tak může odejít s podpisanou fotkou. Hmm. Vaši fanoušci ví, že předtím, než jste se vlastně dostali mezi publikum jako spojení Slza, tak jste hodně byli aktivní na YouTube. Vystupujete ještě, co by YouTubeři, máte vůbec čas na tyto aktivity? Tak ono to nebylo předtím, spíš jako tak během toho, já vlastně točím pořád na YouTube. Což tak vznikalo během toho, co vznikala Slza, tak jako já jsem točil takový vtipný videa na YouTube, točím pořád vlastně. Ale ještě předtím, což je možná to, co myslíte, že já jsem točil covery zahraničních písniček a díky tomu mě vlastně Lukáš objevil, že hledal zpěváka a já jsem náhodou, že jsem měl pár coverů nahraných na YouTube a on na jeden z nich narazil, ozval se mi. Je to tak, já jsem úplně YouTuber nebyl, teda vlastně jsem nebyl vůbec, ani jim nejsem, ani nebudu. A já jsem naopak jako dlouhou dobu už jakoby muzikant hraju a začal jsem vlastně mít tu ambici mít svoji kapelu a to se nějak rodilo v hlavě a když už jsem měl nějaký písničky, nějakou vizi, tak jsem začal hledat zpěváka a dlouho jsem hledal, nemohl jsem najít, až náhodou jsem brouzdal na YouTube a tam jsem našel právě Petrův kanál, tam měl ty zahraniční písničky, covery a ty se mi líbily, takže jsem ho kontaktoval. A v podstatě tedy na to už jsme seděli a pracovali. Když se o tom tak bavíme, pojďme pro jistotu divákům říct, co to vlastně znamená YouTuber. Co to obnáší? Já vlastně tak YouTuber je člověk, co pravidelně vytváří obsah asi na YouTube, jednoduše řečeno.
To znamená nějaký kanál, kam umísťujete asi vtipná videa, to tady se pokusíme přiblížit. Kromě toho také se pohybujete v herectví, je to tak? Tož vlastně se i týká toho YouTube, to je taky vlastně herectví. Momentálně hraju v seriálu Přístav, což vlastně už je rok a půl, nebo rok a něco kousek, co tam hraju. A hraju tam roli Petra Dvořáka, muzikanta taky, a to je asi taky jediná věc, co máme společnou. A nevím, asi to asi je na lidech, aby se to, na to podívali. Už teda ten seriál běží hrozně dlouho, takže už je to rozjetý, ale... A máte nějaké herecké ambice? Tak já jsem začínal s herectvím ještě dřív než s muzikou. V 6 letech jsem začal chodit do dramatického kroužku v Budějovicích. A pak jsem hrál v Jihočeském divadle v Budějovicích. A v muzice jsem se dostal asi až někdy v 16 letech. Kromě těch fotek, co ještě v knize najdeme? Tak ta fotokniha je autobiografická, to znamená, fanoušci se můžou dozvědět spoustu věcí o nás prostřednictvím textů. Každé fotky, v podstatě každé fotky je nějaký text, který mapuje tu historii Slzy, a zároveň jsou tam i informace, které nás popisují ještě před Slzou. To znamená věci ze soukromí, já nevím, jak jsme vyrůstali a podobně. To nás zajímá, nalákejte nás na něco. Tak třeba tam lidi uvidí fotky z dětství, který jsem, já jsem musel prohrávat spoustu fotek. To třeba zatím nikdy asi jinde neměl ještě možnost vidět. Třeba to. Pak jsem tam viděla nějaký zajímavý rozhovor. Je tam rozhovor s Jaroslavem Šplákem, novinář, a je to rozhovor vlastně hodně netradiční. Jsou tam moc hezky zpracované informace o nás, hezký otázky. Dozví se v něm lidi to, co nikdy ještě dosud nečetli. Kdo vůbec pořizoval ty fotografie? Nebo kde vznikaly? Je to náš dvorní fotograf Jindřich Kodíček, který s náma v podstatě půl roku jezdil prakticky každý den a fotil s náma všechno, jestli jsme byli v autě, jestli jsme se připravili na koncert nebo na rozhovory. Takže je to opravdu takový průřez celým tím naším půl rokem. A třeba je hezký dárek před Vánoci. Jak se vůbec, pánové, těšíte na Vánoce? Slavíte ve velkém? Já jsem nikdy moc neslavil, ale teď, co se sebostěl od rodičů, tak se vždycky na Vánoce těším, až se vrátím do rodného města a trošku si odpočinu s rodinou. A na co se těšíte, třeba na ten odpočinek nebo na obdarování dárky? Spíš ten odpočinek, jenom ten čas, že strávím s rodinou v klidu, to je asi hlavní. Já se těším na cukroví a na pohádky. Ale ještě když se vrátíme k té knížce, tak ještě jsme připravili pro fanoušky jednu specialitu. My jsme do 20 výtisků rozmístili zlatý kupony, který jsou, sami nevíme kde, putují někde po celé republice, a těch 20 nálezců, který ho najdou, tak s námi stráví speciální den. Je, jak bude ten den vypadat, prozraďte to nám. To se musí nechat, nemůžu prozradit, to, jako, to už bychom prozradili těch 20. Dobře, tak pojďme přejít k plánům na rok 2017. Nejprve třeba zhodnoťme ten končící rok 2016. Z vašeho pohledu, klaplo to všechno podle představ? Myslím, že to klaplo ideálně. Koncerty jsou vyprodané, fanoušku je stále víc a víc, tak co si popřát do roku 2017? Tak my si přejeme, aby byl minimálně stejně pozitivní jako tenhle, a těch plánů je spousta. Plánujeme novou desku, začínáme psát nové písničky, vyjde na podzim příštího roku. Plánujeme samozřejmě koncerty, samostatní festivaly a potom na podzim velký turné právě k té nové desce. Co třeba spolupráce s nějakými hvězdami hudebními? Kdo vás nejvíce baví vůbec? Já vím o vás, že spolupracujete s Xindlem X, je to tak? Je to náš textář. A teď nedávno, vlastně před létem, jsme udělali písničku Léto lásky, kde vlastně jsme spolupracovali s řadou interpretů. To byla moc hezká spolupráce, něco podobného teďka neplánujeme, ale neznamená to, že se tomu bráníme. Uvidíme. Třeba něco přijde. A váš hudební vzor, s kým byste si třeba chtěli zahrát na jednom pódiu? Tak já spíš ty zahraniční asi. Vlastně jmenujte. Tak třeba Ed Sheeran, Bruno Mars. Kapela One Republic třeba. Pánové, závěrečná otázka musí být z řad našich faninek. Jste zadaní? Já jsem zadaný. Já taky. A to jsme nechtěli slyšet. Pánové, tak já vám moc krát díky za rozhovor a ještě prostor pro váš videoklip. Co dáme jako písničku? Tak dáme se náš aktuální single Pouta. Tak jo. Děkujeme moc krát za rozhovor, ať se vám daří, a budeme se těšit někdy příště. Na shledanou. Čau, čau.